Jak se to zapíná jako? Už to mám, vole, tady ty mrtky feťácký, vole. Už to tady, vole, všechno dokumentů, vole, jsou ty smažky, vole. Víte, že ten už je tak překydanej tady ten, že tady spí, vole. Ten blb, vole, ten už tady spí, vole. Přesmaženej debil, vole. Tady ty už usínají, ty už jsou na tom špatně, no. Ty se taky překydali, no. No, už jsou v píči prostě, ty pánové, jako. Kam to spěje tady, ty vole? Kam to spěje tady na té Šumavě? Podívejte se na to, jak ta Šumava ty lidi ničí, ty vole. Je fakt v prdeli tady, ty vole, s tou Šumavou. Vypadá ten herák a to z toho do píči. Ty vole, je tu někde? Ty vole. Co to je za koks tuto, ty vole? Není tady. Koks, ty vole, není, vole. Koks bude až za 5 minut, vole.